If you wanna go, then I'll be
rozdíl uhlíkové inteligence je v tom, že nevypočítatelný. A pokud ty mluvíš, že je tam nějaký uhlík C7, jsi říkal? C7. C7, tak to je velice zajímavá informace, to se určitě na tím budu zamýšlet, protože možná, že je tam něco, pokud se čeho Stanislavu Grofovi, to je váš známý psycholog, velmi tvrdě bojuje s jinými psychologi, jak to bývá prostě, že to věda není jednoduchá věc. Ještě psychologie je plná protivenství. Je to na protivenství, s takovým jsou výročník. A byl tam nějaký takový štěl, matematik. Říkal nějaké svoje teorie a on to chtěl zdůvodnit a já jsem popsal celou tabuli nějakými vzorci, vůbec nevím jakými, jsem psal já jsem zapomněl vyfotit, že to je stejně jako s těma knížkami, já když ty knížky píhle to nepamatuju, asi nepamatuju ani to z té třídy, ale v tu chvíli, když se ti něco otevře, tak jsem to věděl. To je ten krásný pocit, kdy máte pocit, že jakoby víte všechno, vlastně s těmi děvčaty v tom Řecku, to bylo ve vesničce Maty. Všiml jsem si, že 80% lidí, co mě sleduje, tak mě nemá odběr. A pokud si to video dokoukal až sem, tak si myslím, že si ta odběr zaslouží. Přeci jenom to video vydávám jednou týdně, takže za z vás tak ty oznámení zpomovat nebudou. A mě to naopak bude motivovat k tomu točit to dál. Což mě už jenom motivují ty views. A lajky samozřejmě. Ach jo. Takže u další kompilace. Ahoj.